Chtěli byste bydlet, pracovat či trávit volný čas na tomto úžasném místě v přírodě? Pojďte spolu se mnou se podívat na tuto jedinečnou nemovitost, kterou můžete využít jako vícegenerační bydlení či provozovat jako rodinný penzion. Pokud i vás toto úžasné zvonečkové místo chytlo u srdce, neváhejte mi zavolat a já vás zde ráda osobně provedu.